Je otázka, ptáme se na otázku právní, kterou řeší zákon 373/2011 sbírky, nebo otázku etickou. Pojďme se popovídat o obojích. O obojích, tak to je široké téma. Otázku etickou obecně řeší společnost a společnost, záleží to na rozvoji vývoje společnosti. A každá společnost má na to jiný názor. Ve smyslu křesťanská společnost, něco jiného. Islámská společnost, je to úplně o něčem jiném. A pak je národní legislativa. Česká legislativa, tam to řeší zákon 373 a embrya, která nejsou použita k utěhotnění ženy nebo transferována páru, od kterého ta embrya vznikla, tak jsou varianty buď, že se souhlasem toho páru a po jejich vyšetření můžou být použita k oplodnění jiného páru nebo k vědeckým účelům, zkoumání kmenových buněk, anebo třetí varianta zlikvidována. Ale která ta varianta v uvozovkách je správná, to už je otázka víceméně na duši každého člověka, na jeho etické naložení, založení a jeho světonázor. Jak to cítíte vy? Já to cítím v souladu s legislativou.